Tak, pane místopředsedo, paní ministryně, dámy a pánové, jak vidíte, nemám žádný papír, takže nebudu nic číst, řeknu nějakých pár poznámek k tomuto tématu. A pak se dostanu i k tomu návrhu, který tady byl několikrát přetřásán, jakožto hledání nějakého východiska a kompromisu. Co mě vadí v této věci, se musím přiznat dlouhodobě, a oni o tom mluvili kolegové, například Marek Výborný o tom mluvil a já se k němu v tomhle tom přidávám, je to nálepkování, paušalizování a urážení. Prostě my tady vedeme debatu, tady zatím, co jsem zaregistroval, až na pár nějakých jakoby výjimek, bych řekl, že se to vede kultivovaně. Bohužel na sociálních sítích tomu tak není. Mě to hrozně mrzí, protože my se v tomhle tom potom nikam opravdu neposuneme. Tohle to za mě není cesta, abych tak řekl, si vydobít toleranci nějakým netolerantním výrokem. To znamená, že když má někdo nějaký názor a může ho mít odlišný, tak ho projeví. My ho tady projevíme hlasováním, projevíme ho na mikrofon. Já jsem za to rád, protože v tom původním projevu jsem řekl, a teď se k tomu vrátím, je to jedna z mála věcí. Kdyby naopak těmi projevy můžeme pár hlasů získat na svou stranu pro ten svůj názor, když to bude mít hlavu a patu, anebo naopak, když to bude vystoupení hrozně pitomé a hloupé, tak naopak můžeme dát pár hlasům té druhé straně. To, když se podíváte, tak u většiny zákonů takhle není. Tam si myslím, že to hlasování je jasné. Tam je právě ta koalice, opozice, tam na to má někdo názor, řekněme pravicový, levicový, ale tady v tomhle tom případě se to tříští různě, liberálně, konzervativně, nevím jak. Takže v momentě, kdy tady fakt skutečně dochází k tomu paušalizování s tím, že kdo je proti, tak má nějakou nálepku, a to jsem si četl v posledních dnech na sociálních sítích, tak termíny jako homofobní, nesnášenlivý patří mezi ty netolerantní, patří mezi ty slušnější. Mezi ty slušnější výrazy. To samé se ale samozřejmě týká i z té druhé strany. To je potřeba si říct. Prostě ta debata, ten veřejný diskurs se vede v tomhle tom velmi, až bych řekl, agresivně, a ve výsledku to potom k ničemu nepovede. A je to právě paradox, proto o tom mluvím, protože jako hlavní věcí je tady právě nějaká tolerance. Tolerance k jinakosti, ale mělo by to být tolerance k jinému názoru. Proto jsem rád, že já se nenechám jako zaškatulkovat tímhle s tím jednoduchým černobílým pohledem, jak víte, nepodpořím to, říkám to otevřeně, neschovávám se někde na chodbě, nebo že bych to zatajoval. Jsem v kontaktu s těmi představiteli z obou dvou stran, z obou dvou pólů, a zároveň, i přestože to nepodpořím, tak jsem podpořil svolání této schůze, protože mi přijde, řekněme, korektní, když už teda píšu o té politické korektnosti, aby jsme to tady projednali a nějak posunuli dál. To mně přijde fair, abych použil tento výraz. Já jsem původně přišel s konceptem, který se dá popsat větou práva ano, manželství ne, tedy narovnat ta práva. Ty příklady tady různí předřečníci tady o tom mluvili, ať už je to společné jmění manželů, příjmení, možnost oddávat před starostou, ne před matrikářkou, 2 dny dovolené, příbuzenské vztahy, dědictví a tak dále, to prostě prostupuje několika zákony, ale aby se to nemenovalo manželství, tenkrát ten koncept byl postaven, že by se to jmenovalo partnerství, nikoliv registrované partnerství, ale partnerství. Jediný člověk, který ten koncept toho návrhu viděl, je tady přede mnou sedící
ctěná poslankyně Helena Válková jako zmocněnkyně, která to viděla. Já poté, co se to stalo předmětem kritiky nejprve z jedné strany, pak i z druhé strany, z těch pólů, tak jsem to stáhl a skutečně v tomhle tom já nebudu páchat dobro a je to i důkaz toho, protože jeden z těch argumentů byl, že tenhle ten návrh by rozředil tu debatu tady. Že prostě buď jsou ty poslanci pro nebo proti, ale že to nebude uhybný manévr, že tady nějaká třetí jakoby kompromisní varianta. A já tady opravdu nikomu jako stafáž a obhajobu dělat nechci. To znamená, je to tam, je to někde zaparkované, už to, já to už nikomu neukážu. Tady dneska se s tím nějakým způsobem popereme v těle z těch dvou bodech, ale řekl jsem si, že vám tady jakoby řeknu, jak na začátku se i ta debata mohla vyvíjet. Za mě to bylo něco na způsob z jedné strany, kdo chce všechno, pak nemá nic, nebo respektive chceme všechno, ne něco, z druhé strany lepší je nic než něco. Ať se každý v tom nějakým způsobem najde. Jinak pokud jde o tohleto, já nebudu tady opakovat ten svůj příspěvek, v principu ten název je takový nepřesný, jak se to říká, že to je manželství pro všechny. Už jsme se o tom bavili, nechci tady rozvíjet tu debatu, chci, aby to zůstalo v té kultivované rovině, ale není to přesný popis. Je to prostě, ten návrh je o manželství stejnopohlavních párů, nikoli pro všechny. Protože pro všechny by znamenalo pro všechny situace, které tady existují a jsou tady a žijí mezi námi lidé, kteří jsou třeba ve větším počtu, ve třech, dokonce i ve větším počtu a přesto se ženinou vdávat nemohou. Takže kdyby to bylo pro všechny, tak by to bylo i pro vícečetné, jako vícečetná manželství, bez ohledu na věk, příbuzenské vztahy a podobně. Jo, nechci tady za to zatahovat, ale to by znamenalo pro všechny. Protože i tam platí ten základní argument, když se mají dva lidi rádi, tak nám ostatním to přece neubližuje. Takže když se mají tři, čtyři lidi rádi, tak mě to neubližuje taky přece. Takže tolik jenom spíš jako na upřesnění, že to, aby se to nepojmenovávalo jako manželství pro všechny, protože to není přesný popis té situace. Závěrem tedy znovu nepodporuji to, ale podporuji tu kultivovanou debatu, protože ta kultivovaná debata, jo, nikoliv nějaké urážky, nějaké nálepkování, dneska si to asi všichni, až tohle ten bod skončí, tak si to odpoledne zase přečteme. To si myslím, že prostě ta cesta není. A na nás je tady, aby jsme takhle vzkázali těm lidem, aby tímhle tím způsobem neargumentovali. Protože pak všichni v těch zákopech budeme hloubš a nikdy se nikam neposuneme. Prostě není možné, že když má člověk na něco jiný názor, tak někomu jakoby tu toleranci vnutit tou netolerantností a těmi agresivními výrazy, které tam vidíme. A to říkám, je to z obou stran. Takže já věřím, že my takhle tuhle diskusi v tomhle duchu tady dokončíme. Dneska to odhlasujeme, ať už to dopadne jakkoliv. Konec konců i ten třetí bod patří do toho, do té skupiny těch společenských bodů, které tady máme, které se neustále odsouvaly. A to je potenciální cenzura na sociálních sítích. Což vlastně, jak vidíte, tak to i nepřímo s tímhle s tím i souvisí. Takže pojďme směle do toho. Já jsem za tu debatu i přes ten můj jasný názor rád a děkuji. A uvidíme, že třeba v budoucnu, buď v tomhle na konci volebního období, nebo v tom příštím se v tomhle s tom třeba nějakým způsobem posuneme. Děkuju za pozornost. Tak já